OK, takže čus, já vás vítám o živé rega, dneska tady mám Jirko z Mafie 3. A jo, prosím vás, nekomentujete můj styl začínání hry. Fuck you. Jo? Nekomentujete, prosím vás, lidi. Takhle totiž začíná profesionál na takovýhle úrovni. Vystoupíme z auta. Look who I found panhandling out in front of the train station. Jelikož jsem Pepa. Ten to chce hrát. Ne, tady. Běž spát, jo, aha. Napínavý příběh. Jde mám můj postel. Ty kráso. Já bydlím docela jako v luxusní posteli, jako. Jako... jako fakt... co je, jsem šel spát. Ale tak vstávám, ne? No. Tak, co pak se děje? Natáhneme si sluchátka. Není aktualizován. Promluvte se samým. Ale jsem, byla jsem, tak. Brutálně mám playboye, jako... ne, vůbec to nemusí být reklama, jako... playboy. Lidi, to je reklama jak prase, jako jo, ale dobře. Necháme reklamu reklamou, jdeme nahoru po schodech. Tam už se pokládáme ten týpek. Se s ním promluvit, lidičky, až uvidíte, jak Pepa profesionálně si promluvá s týpkem, tak budete čumět, že vám spadnou uční hůlky. Víte, jak jsem si profesionálně promluvil. Je to tak napínavý, až mi to přestává bavit. Kuchyně sousedská Worms, 6 dní před Mary Grace. Otec James, dipuješ, dipuju. Three-month apprenticeship to start, then the union lets you in. You tell Sammy and Ellis? Not yet. Sammy, you're gonna wait a few days. They won't like the head, but they'll come after you. A servíruj polívku, já bych jako docela rád, jo. Tady. Give Sammy my best, Lincoln. Yes, sir. Další týpek. Na řadu lidi jako servíruj polívku, jak by vás nebylo. Pepa, kuchař! Kuchař! Kuchař, vyrobujete si to, lidi? Tak jako dáte si polívku? Díky, že vás zažívá profesionální blík. No pojď, ženská, jo, já vím, že jsem krásný. Děkuji, že máš začín, moje, já vím, že jsem krásný. No jo, já mám prachy, potřebuji práci, jo, to víš, co posím na zbraní, že? Dobrý den. Zkus nezestáhnout synku. Někdo polívku? Ať se máš, to mě určitě nezajímá, co, já bych se takhle nezeptal. Tak je dobrá, Lincoln, neběž, už běžím. Jsi mi hajďany, jaký hajďany? Počkat, ne, schovej se, ty idiote. Překulení V plus mezerník. Pečko. Hoj, ho, prosím tě. Jo, levý alt, alt, já nevím, kde je alt, tady je alt. No, chcípím, pojď. No jo, jo, jo. Tamhle poslední jaltan. A bam, jalt, já nevím, já nemůžu vám matat alt. Nechám, protože tebe už je tu zbrát. Aha, dobře, to musím to říkat. A schovejte, ty vole, lidi.
Počkáme, au! Ja som si úplne lek, lidi. Ešte niekto? Ne. Co tam má? Prachy, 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 prachy. What the fuck? Nechcú kost. No jo. Už bych já dostal prachy za tu polívku, víte co, lidi. Můžu si dopřát pak zbraň, jo, a doufám teda, předpokládám. What? Ale mě skončil, že nám výběl, mám se. Jen tak mimochodem, lidi, mám větší novou žárovku. A je ty lampy. Budete mít fakt epický videa z her. Trust me, Ellis. No volám, která může přes telefon nebo přes nulák změnit barvy, jo. Lampu. Stojí z doba nějakých 200 korun. To má jako doplavat, ne? Ne. Nenávidím ve hrách plavání. Víte co, lidi crazy. Tak já mi za ostři. Crazy. Tak. Spadnu se, víte co, profesionál. Sledování, sleduj nepřátelé, no já stejně jsem blbej. No musím, musím se plížit tím X-kem, ne? To se není hodný sledovat tady. Najdi Baku. Jo, levý alt, levý alt, levý alt. Levý alt, no tak jdem. Co je? Já jsem kopuji toho lidi. Jo, aha. Takže tam ty týpci to nejsou. Kvěčko, kvěčko. Tak pojď do mě, máme zbraň, zbraň. Cítni ty parkante. Ale stihneš štítku, já jsem maf, z mafie. Tak to bylo to. Ty vole lidi, já to musel. Práce do prčic. Ale X, já to nežím, že tam byl týpka, že jo? Tam tím týpkem získám zbraň. Tak skill zaškrtíme. Týpek to má víc nábojů, jdeme tady. Tam to musí být on, lidi. Drž hubu! Nebylo prostor na mluvení. Je týpek. Drž tlamu. Nebylo prostor na otázky. Zbraně nemáš? Jak máme, kde ten týpek je? Jak si skočíme to? Ne. Je týpek tu měl zbraň. Ale já to nechci riskovat. Týpek tady má. Taky má ona bojový. Téčkem se píská, to mě docela nezajímá. Hey, shit! Lidi, někdo mluvil shit!
Thank Christ he's gone. Tak si tu ty hezle. Ty bludí tam je lidi, viděli jste to. Já jsem mafián, který se vše musí ukázat. Vylez a seš mrtvej. Vylez a seš mrtvej. Zajímalo by mě, já jsem si dal malou pomoc při tom. Malou pomoc při cílení jsem si dal. O, malou, low. Víte co, já to zkusím. Tak pojď, co pak má ti bez zbraně? Nic. Mazám lidi, mazám. Schovej se ty mentále. Ole, lidi, a zase mi líbí. Je lidi, já jsem taky dobrý mafián, jo. Kdyby se nám zajímalo. Mafiáni je mafie, jo, jako ty se schovávají. Mafiáni to mají tajný vždycky, jo, a já jsem takový mafián, co si ukazuje. Já jsem takový GTA mafián. Tam je týpek. Jo, jim bude smrtelé, já se zase přiblížit. Ty krásou lidi, kolik jich tam je. Oni jsou i tam, kýpci. Hej, a jak mám najít baku, jako? Co to tam bylo? Ty k***ovej se! A, hej, lidi tam někdo vzadu. Já nevím, kde ty týpci střílí, já nemám zbraň. Jdeme. Tady někde cípnu ten týpek, tam nemám zbraň, hej. Cípni. Běžím, no, schovej se, tak. Neměl žádnou zbraň, týpek. Hej, co to tady je? Oh, tak tohle bylo těsný, hej. Nabít, Hledaj se ty kam, mentále. Tak lidi, hej, tak tohle stojí vždycky. Schovej se. Už to je vůl lidi. Když se někdo přijde, tak jsem mrtvej. Víte kam jdu? Já bych sem. Najdi baku lidi, to je mega. Hej, odkud, slyšíme zvuky. Jo, tamhle je baka, v tom kostele, jdeme tam. Jo, týpek to jinak odbouch. Týpek to jinak odbouch, lidi. Teď jsem mrtvej. Jo, to jsou ty týpci v tom kostele, no tak, to jsou bez šance. Jo, ten týpek tam střílí, lidi. Ty vedeť mé kulomety! Týpko, neriskuj! Hej, tam není jedno vzadu. Kdyby se nedobíjeli životy, aby se... Hej, cože? Já se beznábojím. Tak, teď má ten puls. Tak. Pistole má stole. 7-6 tam má, to je docela málo. Tak, rychle schovej se týpku, hej. Máme náboje. Až se mi doplní. Ty kam nechodí, hej. Mám přísný zákaz, jdeme. A chci dostat se tam lidi. Tamhle, vidíte ho. Najdi baku, hej, tak to je mega. Tak, lidi teď mají ten puls. Já tam prostě musím vlíst do nich. Poslední 6 nábojů, docela málo. Yes. Tam lecí ten týpek, neříkej mi, že neměl zbraně. 10 nábojů, to docela vyjde. On čus týpku! Yes. Tak ta zbraně moje lidi. Kruší nemůžu se vědět. Jsou svině.
Ty týpci nemají zbraně, jako jo. On nechce Alstona. Počkat lidi, já ho najdu, jen se vedíme. O, klumit. A to jsou nábojů a tu pil. To nebude lepší tohle lidi. Ten Baker, já nevím, mám 28 nábojů. A tady jsou ty plus body. To jsou ty, jo takhle. Bo, jo takhle, já musím ještě k druhýmu. Hej, ne, nemusím toho být. OK, lidi, mělo by to být psychy. Vypadá to plynulejš. Tak, pardon, jestli se vám to trochu drhalo. Já jsem byl líný, prostě nekoukám se na to. Počkejte lidi, Lonet. Zabij bátu. Aha, no to znamená, že se to je problém. No jo. Bako, křížník. No jo, potěšíme je. Fuck you! Uvolněn, bata! Fuck you! You made a big mistake going after the Hollow. The Hollow? That's why he's just here. Nemá šanci lidi, já vím, že nemá šanci stejného zabije, ale že se na to musíme koukat. Ty kráso, hej, já jsem bez... Neříkajte mi, že jsem bez zbraní. To ani nebudu běhat tam, co zbyl. Tam někdy byla ta lékárna lidi. Jsi pro tu lékárničku. Elisovi, jo. A ten kde? Oh my god. Molotonový granát. K molotovu podeš G, vrch G a zrušit Q. Vybavení zrovna více vybrat tiskem Z. Jo, jasně, OK. Tiskám Z a nic se neděje. Ty počkej, Z má jako I. Ne? Tak mám. Já se můžu cíčkem vyléčit, jo, to je dobrý. Už já mám ty tři lékárničky, hej, tamhle jsou ty lidi, hej. Jíčky. No? Jo, hej, díky, půjč. To je super. Tak se s tebou hrát nějak dekorací, já jsem to chtěl dlouho vidět, ale jsem měl dobře. Obě lidičky, já tam jde přesenu tenhle ten stromek. Vy to nevidíte, ale za chvilku to uvidíte. Kliká, jo? Když se ho tady nechám, nejlíp si pod něj dárky. Čestínku, toho jsme se neviděli. Jo, jsme se neviděli a ani se toho neumíme, ani si nemáme. Takhle jde rebel. No to pojď, pojď ke mně, ty králo. Ne, lidi, já to nebudu hrát znova. Já dělám molotov. G. Čím říkali tomu volňu? Ty krásno lidi, já jsem zapomněl. C, říká C. Jo, já to chápu, jo. Jiný, C. Já jsem zapomněl tímto volňu. Kvaječkem. Ne, tím se zrušuje akce, já se kopy to. G. T, ne. Jo, takhle uvolním. Už nemám molotov, jo? Co směje? Ečkem. A pojď, chytni! Oh no! Oh no, lidi! Yes! Jedem, jdem do mě. Koukám, vypadá to, že jdete plynule. Já nevím, když na nějakém disku mám OBS, ale příště se to zlepší. Čus bro, čus bro! Erko, co to bylo? Hej, kde je ten týpek lidi? Ne, molotov ne! Nebo jo, tak dáme si molotov! Tady je někdo lidi! C,
Cecco, Cecco, ne capisci tu niente. Che lei è che non si potenziamo per la mozza con me. Io esco tale è. E lui dice la mia vita. Oh. Non può. E come io sdoro, ho da che vanno a finire di Ta přidává se ta hvězda, já jsem to zapomněl. Na okno. To vejma, jak se přidává. Náček. Ty ta kytke. Co? Přelitá uhnilá celá. Uhnilá? Mhm, přelitá. Je kaput, nevidíte, tady úplně to vůbec nedrží. Ne. Jak kaput, počkej. To je kaput, to je úplně uhnilý. Vždycky musím dělat jenom tuto misi. O, už špatný místo na ukryt. Já jsem si jistý, jestli to je úplně vhodný místo, jako hej. To je 50 metrů lidi. Ty kosíče, tu kdybych udělal tuhle tu věc. Jménem Ran. Tadyhle jsem nějak proskočil, tadyhle jsem zaskočil. Já vám dám cover. Jde, jump. No. Nemůže se tady vyskočit. Uff, ty vole, co tu má za flusák. Jde, lidi, on nezomno. Cíky. Řídí se sem nějaký týp jako po obrovskou rychlost. Já ti dám tvoje umí. Další týpek sem běží. Já nemám na byto. Já nemám už náboje, tak jdem do ní. Ty, co se tady děje lidi? Jo, on je týpek, ale nechci to nás nemat. Pítni i něco, já nemám i něco, ty krásko. Na rogu se nemám nic čeho nabíjet. Plus 10 nábojů, uf. Jaká po co se stalo, ale... Jediná taktika! Hej, co to je, není to náhodou ten týpek? Bude přejede. No to je vůl. Ne, nebudu to celý zpátky. Já to půjdu hodně celý zpátky, jestli jo, tak budu fakt hodně naštvaný. Dobře. No, končili. No, tady to opravdu není víc, lidi. Má ta mafie, já jsem se ještě dal prostě střílený. Ej, nemáme náhodou cečko. Chci. A tam se týpek schoval. Já nemám náboje, no to si dáte. Chce. Nemám altem, musím bojovat altem, lidi. Nechci znova, nechci, ne. Mě už ty náboje, lidi, proč jsem nedám molotov, já jsem idiot. Škoda. A jak od práce, lidi, my nebudeme ani tuhle misi, co to, kurně. A se nám chci pomoct se střílení, jestli to nějak deaktivovat. Ale lidi, já to nechci jít znova. Nemůžete nám přeskočit? To je třeba šlo v GTAčku. Víte co, dneska kašlem na injekci. Vezmeme jenom tuhle. Molotov, ne, jo, molotov je granát, já už jsem byl školený asi třikrát. Mám nápad lidi, a jedem. Dneska jedem jinou cestu lidi. Stačí se pojít trochu inteligenci. On si teda naprosto celý obelit, víte. Aha, no lidi, tak já jsem jiný master. Já nechci vás slyšet. Nebyl prostor na otázky, tak jedem lidi.
Proč já nemůžu říct, že molotov? Vidíme jim tam trochu? Je to nějaký týpek, ne? Kdo pak je? Já se bojím jít ven lidi. Ne! Tady nechci vědět lidi. Kápu to! Cepko, píky to! Stop! No to je dost. Rychle, neskoč! Vyzvedni Alice! Kde je Alice? Kábu! Nadělej, naskoč! Jedem! Lidi, to byla mise těžká jak svině. První mise, jo! Větáčku jsem neměl problém, ale poslední. Where was I? Always gotta get you out of trouble, don't I? Whoa. I am. How'd it go with Baka? We came to an understanding. He stayed dead, not let him. Let's get back to the damn, you're scratching the face. Did you see the hook you can do? Anyway, as I was saying, let's get back to Sammy's. But he didn't tell me that I how happy Pops is gonna be. And this shit with the Haitians has been weighing on him. With them out of the way, they just called him back down. We should be. Been telling him for months we need to do something like this. Přece GTAčko oproti mafii má jako přijde opravdu na hovně. Jako to GTAčko. Ačkoliv GTAčko se mi zdá, nevím jak jako vy, každý to, každý může. Jsem umřel. Jestli to půjdu znova. A počka, ohlení mi můžeme za mě zbavit pro následující kvůze. Jestli s tím jde, varujem uvolněním, jo vlastně. A jo vlastně, tak tam jen takovou dnu. Always gotta get you out of trouble, don't I? Whoa. I am. How'd it go with Baka? We came to an understanding. Mě by zajímalo, jestli s tím budou problém s copyrightem. Let's get back to Sammy's. Takže by jsem jako nutně potřeba zpeněžovat, jo? Jenomže ono potom, když víckrát porušíte copyright, tak vám jako třeba 14 dní zablokuje kanál. A potom, když to porušíte znovu, tak třeba na 3 měsíce. Když se to stalo, jsem to zvukem vyrizoval. Podívejte se na video. Dostal jsem ban na YouTube. Upřímně mě zajímalo, co by jsem dělal, protože já nevím, jak se v mafii vypíná rádio. Do řízení se mi zamlouvá čím dál tím víc. Every motherfucker in the hollow's gonna be looking for us. Hey, it's a drift just saying we gotta be ready. You guys end up drifting, man. I do that. That's not something we gotta worry about right now. So just cool it with your grand plan. Now I'm like, get on my feet. Yeah, all right. Get the hubble fucked up, yeah, come on. Damn, you're scratching the paint. Dělej, pojď. Co to píš, ještě kopyto. Jeden pojď, píku. Mě to nezajímá, že se tady spavnul, jako. Jdeme pod za mnou. Čorad nějaký auto. OK, takže
Čus, já vás vítám, že Verik, a dneska tady máme Verikus Mafie 3. A jo, prosím vás, nekomentujete můj styl začínání hry. Fuck you. Jo? Nekomentujete, prosím vás, lidi. Takhle totiž začíná profesionál na takovýhle úrovni. Vystoupíme z auta. Look who I found panhandling out in front of the train station. Jelikož jsem Pepa. Ten to chce hrát. Ne, tady. Běž spát, jo, aha. Napínavý příběh. Kde mám můj postel? Ty kráso! Já bydlím docela jako v luxusní posteli, jako. Jako... Jako fakt... Co, já jsem šel spát? Ale tak vstávám, ne? No. Tak, co pak se děje? Natáhneme si sluchátka. Není aktualizován. Promluvte se samým. Elsem, byla jsem, tak. Proč tam na Playboy, ne? Jako... Ne, vůbec to nemusí být reklama, jako... Playboy. Lidi, to je reklama jak prase, jako jo, ale dobře. Necháme reklamu reklamou, jdeme nahoru po schodech. Tam si pokládáme ten týpek. Se s ním promluvit, lidičky, až vidíte, jak Pepa profesionál si promluvá s týpkem, tak budete čumět, že vám spadnou oční jílky. Víte, jak jsem si profesionálně promluvil. Je to tak napínavý, až mě to přestává bavit. Kuchyně sousedská, Worms, 6 dní před Mary Grace. Otec James, dipuješ, netvíru. Three-month apprenticeship to start, then the union lets you in. You tell Sammy and Ellis? Not yet. OK, takže čus, já vás vítám, že Verik, a dneska tady máme Verikus Mafie 3. A jo, prosím vás, nekomentujete můj styl začínání hry. Fuck you. Jo? Nekomentujete, prosím vás, lidi. Takhle totiž začíná profesionál na takovýhle úrovni. Vystoupíme z auta. Look who I found panhandling out in front of the train station. Jelikož jsem Pepa. Ten to chce hrát. Ne, tady. Běž spát, jo, aha. Napínavý příběh. Kde mám můj postel? Ty kráso! Já bydlím docela jako v luxusní posteli, jako. Jako... Jako fakt... Co, já jsem šel spát. Ale tak vstávám, ne? No. Tak, co pak se děje? Natáhneme si sluchátka. Není aktualizován. Promluvte se samým. Elsem, byla jsem, tak. Proč tam na Playboy, ne? Jako... Ne, vůbec to nemusí být reklama, jako... Playboy. Lidi, to je reklama jak prase, jako jo, ale dobře. Necháme reklamu reklamou, jdeme nahoru po schodech. Tam si pokládám ten týpek. Se s ním promluvit, lidičky, až vidíte, jak Pepa profesionál si promluvá s týpkem, tak budete čumět, že vám spadnou oční jílky. Víte, jak jsem si profesionálně promluvil. Je to tak napínavý, až mě to přestává bavit. Kuchyně sousedská, Worms, 6 dní před Mary Grace. Otec James, dipuješ, netvíru. 3-month apprenticeship to start.